Dobrý den, sledujete Opavský Express, ve kterém vás čeká reportáž na téma Světelný smog. Vezmeme vás na turnaj v Sudoku a nakonec také na slavný festival Burning Man. Špatně nasvícené budovy, nevhodné pouliční lampy nebo také zbytečné svícení v noci. To jsou důvody, proč je během tmavé části dne více světla, než by mohlo být. Škodí to lidem i přírodě. Martin Petrásek ze Slezské univerzity je členem odborné komise, která spolupracuje s vládou na regulaci světelného znečištění. Pouliční lampy jsou pro pozdní chodce ostrůvkem jistoty v temné noci. Kostely, hrady i rozhledny můžeme obdivovat díky umělému osvětlení i za tmy. Však také celá Evropa září jako vánoční strom. Je to nutné? Zamýšlejí se vědci. Na noční obloze, když by nebyla postižena světelným znečištěním, tak bychom mohli vidět až 4000 hvězd. Teďka se nacházíme v Opavě a v tom centru Opavy, pokud vyjdeme ven a budeme počítat jednotlivé hvězdy, tak se nedopočítáme většího čísla než 50. Martin Petrásek je členem skupiny Pro tmavé nebe, která spolupracuje s Ministerstvem životního prostředí na snížení světelného znečištění. Přestože světlo může navozovat pocit bezpečí, je to spíš na škodu. Lampy či billboardy, které září do tmy, matou hmyz, ten je schopen kolem světelného zdroje kroužit do zemdlení. Nebo třeba noční živočichové kvůli nadbytku světla rozpoznají, kdy noc začíná. Pokud se výlet netopíru zpozdí, tak oni už vlastně na těch lovištích nezastihnou tu početní špičku hmyzu a i to množství té kořisti, kterou mohou nalovit, je daleko menší díky tomu, že vyletěli později. Neoklameme ani naše biologické hodiny. Pokud je lidský organismus uměle udržován vzhůru i posetmění, projeví se to. My víme, existují japonské studie, korejské studie, že i nízká intenzita světla trvalá v noci může v dlouhodobém pohledu to zdraví člověka výrazně ovlivnit. Mluví se o depresích, mluví se o obezitě, metabolickém syndromu a podobných věcech. Podle nedávno schválených vládních opatření by mělo dojít k postupné výměně lamp, tak aby světlo bylo správně cílené na potřebné místo a nezářilo jinam. Odstranit by se měly také LED žárovky, které vydávají škodlivou modrou složku světla. Zvažuje se i omezení nasvícení některých míst. Světový den hygieny rukou si připomínali také ve Slezské nemocnici. Lidé se tady mohli dozvědět, jak si správně mýt a dezinfikovat ruce, aby zabránili šíření nejrůznějších onemocnění. Špinavýma rukama se jich šíří až 80%. Žloutenka, salmonelóza, rotavirové infekce nebo chřipka. Za propuknutím těchto nemocí mohou stát neumyté ruce. Zdravotníci ve Slezské nemocnici během Světového dne hygieny rukou připomínali, jak důležitá je čistota. A protože nejvíce si naučíme praxí, šlo tady především o ni. Začneme dlaněmi a pěkně 6x ten pohyb provedu, jo? Aspoň minimálně. Tady si vzali zdravotní sestry do parády školáky. Učili je, jak se správně provádí dezinfekce rukou gelem. Při umývání vodou a mýdlem se postupuje stejně. Výsledek pak mohli zkontrolovat pod UV lampou. Touto akcí chceme veřejnosti, našim pacientům a příbuzným ukázat, jak je důležitá hygiena rukou a jak jednoduchými způsoby lze zabránit přenosu infekčních nemocí. U nejmenších by rodiče měli na hygienu dbát. Děti si totiž často umýt ruce zapomenou a tak se jim zdravotníci snažili vštěpit aspoň několik zásad. Musíme si umývat ruce před jídlem a po WC, aby jsme neměli žádné bacily. Je to taky prevence nemocí nejenom těch klasických nachlazení, ale i těch důležitých onemocnění, jako teď se mluví třeba o spalničkách nebo planých neštovicích dalších, kdy ta kapenkový přenos infekce je velký. Zásady správného mytí a dezinfikování rukou si mohli připomenout také lidé, kteří v tento den do nemocnice přicházeli. A nebylo vůbec výjimečné, že se přidal také personál nemocnice, přestože dezinfekci rukou musí lékaři a sestry absolvovat kvůli bezpečnosti své i svých pacientů několikrát denně. 45 účastníků Senior Akademie získalo osvědčení o absolvování. Během 2 měsíců bylo připraveno 13 přednášek na téma bezpečí na internetu, podobný prodej, zásady správného chování v dopravě, zdravověda či sebeobrana. Historii big beatové muziky v Opavě mapuje publikace Jana Horáka. Autor zde propojuje vlastní vzpomínky s pátráním v archivech či dobovém tisku. Připojil také výpovědi hudebníků, zpěváků či DJů, kteří vládli opavské scéně. Kniha navazuje na stejnojmenou výstavu a je k dostání v galerii Kup.
Až do konce října budou pro zájemce otevřeny sakrální památky v kraji. V rámci projektu Otevřené chrámy si můžete každou sobotu prohlédnout kostel svaté Hedviky a každý den pak vystoupat na věž konkatedrály na Nebevzetí Panny Marie. Už po páté se sešli milovníci logické hry Sudoku na základní škole na Rígrově ulici, aby se utkali v oblastním turnaji. O postup do republikového finále bojovalo 19 tříčlenných družstev. Po klasických tabulkách, které známe z novin a časopisů, přišly na řadu mnohem důmyslnější doplňovačky. Toto všechno jsou milovníci logické hry, kterou vymyslel americký architekt Howard Gurns v roce 1979 a pod názvem Sudoku ji dnes zná celý svět. Pokud si myslíte, že tito borci se spokojí s číselnými doplňovačkami, které znáte z novin a časopisů, mýlíte se. Ty uvidí pouze v úvodním rozehřívacím kole turnaje. V těch dalších kolech oni vlastně řeší tabulky týmové, to znamená, to je třeba 5 propojených tabulek, které mají nějaká společná pravidla, nebo v posledním kole budou děti skládat skládačku, to znamená rozstříhané sudoku, které budou muset nejdřív složit a potom teprve vyplňovat čísla. Na první úkol mají soutěžící hodinu. V dalších kolech se časový limit snižuje na 30 a 40 minut. Pokud se někomu podaří najít řešení ještě před limitem, může získat body navíc. Ovšem špatná řešení body zase ubírají. A tak je dobré si všechno pořádně promyslet. Nejdříve si najdeme ty číslička v sloupcích a potom hledáme v řádcích. Strategii nemáme, prostě musíme toho co nejvíc vyložit. Do letošního pátého ročníku turnaje se přihlásilo 19 družstev žáků základních škol. Přestože vyplnění tabulky z 1,80 políčky se zdá být jednoduché, každý tým před soutěží pečlivě trénoval. Počet těch týmů roste a roste hlavně připravenost těch týmů. Tím, že už ví, do čeho jdou, tak ti učitelé už na těch svých školách připravují. Nejlépe turnaj zvládnul tým z nižšího stupně Mendelova gymnázia. Ještě spolu s druhými žáky pořádající základní školy Rígrova si tak vybojovali postup na mistrovství republiky do Brna a pokud ještě potrénují, mohou pomýšlet také na účast na mistrovství světa, které se uskuteční na podzim, tentokrát v České republice. Módní a reklamní fotograf Marek Musil si zbalil batoh, přehodil přes rameno fotoaparát a vydal se na festival Burning Man, který je pro oko velmi přitažlivou přehlídkou nejrůznějších uměleckých performací, instalací a také kostýmů. Atmosféru tohoto legendárního festivalu můžete zažít na výstavě v obecním domě. Návštěvníci vernisáže výstavy si mohli připadat přesně jako na vyhlášeném festivalu Burning Man. Bizarní masky a kostýmy toho byly hmatatelným důkazem. A protože festival se odehrává v poušti, tak nechyběl ani písek. Autor fotografií Marek Musil okusil na vlastní kůži nevadskou poušť, kde se americký festival každoročně koná. Navštívil také slavné odnože festivalu v Izraeli a jeho Africké republice. Nečekal jsem, že tam budu spát někde písečné bouři, celý den pokrytý pískem a přes den tam snášet 50 stupňový vedra a v noci minus 5 třeba. To jsem opravdu nečekal, ale jsem rád, že jsem to udělal. Domů si přivezl tisíce fotek. Tady v opavském obecním domě jich visí jen zlomek, asi 60. Přibližují podivuhodný mumraj, který na stolu je zcela nová pravidla pro život. Neplatí tedy peníze, vše potřebné si musíte přivést anebo s někým vyměnit. A samozřejmě je respekt k přírodě. Původně jsem odjel fotograf relaxovat, aby v zápětí zjistil, že materiál vydá bohatě na fotodokument. Já jsem se hlavně snažil, abych to přenesl, tu atmosféru do těch fotek, aby ty fotky, které přivezu z těch pouští vlastně, tak aby to nějak jako vyjadřovali tu atmosféru. Já netuším, jestli se mi to podařilo. Na výstavu se všechny kvalitní fotky nevlezly, je to jenom nějaký jejich výběr. Ale pokud by někdo byl tak velký fanoušek a moc se mu to líbilo, tak k výstavě jsme vydali krásnou knihu. Ta byla pokřtěná čím jiným než právě pískem, který symbolizuje poušť. Opava je po Praze druhým místem, kde Marek Musil své fotografie představil. Kolekci teď čeká cesta Českou republikou. Mířit bude nejen do výstavních síní, ale také na letní hudební festivaly. Pokud se o festivalu chcete dozvědět více a zároveň nasát jeho atmosféru, pak se určitě na výstavu fotografií Marka Musila vydejte. Přeji vám hezký májový čas.